všetci brachy a příští rok teda, no. Hej, tak on je hustý, jako. Příští rok hudej, no. Kterou musíme všetci brachy. To obdivuju, protože to bych nedala. A dívej se, teď to potáhne, No, kdyby náhodou ta placa ti pomůže. No dobré, a kdyby chtěl skočit kresou, které nemáš 40 kg, tak ani nemůže. Tak ne, asi ne. Ne, tak nejčo. Peti! Peťo, to ven ti předám! Ale ty tam máš peněženku! Dobrý? Jak se cítíš? Ne, my to natočíme! Máme Moničku! Starosta!